Zajímavá věc, plnovou jsem ke zdraví. Vousy jako zdravotní brnění mohou prý zabíjet bakterie, naznačuje výzkum. Nevím, jestli ten výzkum byl zaměřený taky na to, jestli ten vous může bakterie obsahovat naopak, ale možná tím, že je obsahuje, je zabíjí. Zajímavý. Jihokorejci chodí na vlastní pohřeb, aby dostali chuť žít. Nevím, jestli by tohle fungovalo na mě. Je to zvláštní způsob. Tohleto řidič se s odklízením sněhu z auta nemazal policisté, ale pochopení neměli. On si udělal jenom takovejhle kukr. Musím se přiznat, já jsem dělal to samý, ale on je to teď přestupek, teď už se to nesmí, teď vám za to dají pokutu a trestný body, takže už to taky hrabu celý. Ale chápu to. Tady, Babiš zaskočil obranu, nepřidá jí tolik a tady máte titulek Musíme intenzivně zbrojit, který je ze staršího data. Ale dobrý je tady názor Honzy Piškora Martince, který píše Zbrojit ano, ale levněji. Velký návrat k cepům, sudlicím a vozové hradbě. Aby se za nás děti nestyděli, je slavný slogan hnutí ano. A tady máte výrok Martina Stropnického, Matěje Stropnického, novýho šéfa zelených syna tady, Martina Stropnického, který říká, až prohlédne česká veřejnost klam soukromé firmy ANO, která pod zastírajícím názvem hnutí ovládla českou politiku ve vlastním ekonomickém zájmu, odcizí se politice, tím více neuvidí-li dostatečně včas alternativu. To je ještě horší, než kdyby se děti styděli. Děti jdou proti nám, teda proti nim. Tak to by bylo, dámy a pánové, všechno.